Tak děkuji, Katko. A já bych teď otevřel diskuzi a bych pozval všechny hosty, které mi už udělali, které musel vyhnout. Pokud máte jakýkoliv komentář nebo dotaz, tak prosím, nestyďte se přihlásit, už je pan Postelecký, Katka nebo Petr. A já bych možná zahájil jednu otázku na pana Posteleckého právě. Jeden fenomen, který tady zasníval často, je slevové akce. A to, že Češi rádi nakupují, tak jsme jich slevovali, dostali jsme vysvětlení, že ten deficit té slevy tam není zase tak velký, nebo možná žádný. Nicméně, také můžeme sledovat nějaké rozetírání sociálních můžek, prostě mezi chudými bohatými se zvětšuje. Kam do tohohle lze zasadit samozásobitelství? Ten koncept, pozorujete například nějaký vývoj toho, že lidé preferují například, protože už jsou tak nechérně kritické situace, že nejde k jiným formám vlastně zdrojování potravin, jestli mi rozumíte. Do jaké míry samozásobitelství České republice progresuje, které jsou ty nejčastější skupiny lidí, se které využívají vlastně možnosti. Z těch našich výzkumů vypadá to, že z našich výzkumů vyplývá, že to je vlastně velice navzdory toho, co je pravda, říkáte, zvětšují se rozdíly. U nás jsou teda relativně pořád malé, se začaly zvětšovat jako z téměř nulových rozdílů. A, takže i když ten trend je ze zvětšování, tak zase tak moc velké nejsou, ještě pořád zvětšování s mnoha jinými zeměmi ve světě. Ale to zahrádkaření nebo samozásobitelství, jak chcete, je vlastně jako pro každého trošku z jiného důvodu. Ti nejchudší více často říkají, že nám je ušetří a ti středostavnoští říkají, že to je koníče. A ti bohatší často říkají, že to je čerstvá, zdravá potravina, to je jakoby bylo kvalita, kterou mají v ruce. Takže vlastně moc se neliší, ty lidé liší to trošku důvody, motivy, ale ta praxe je dost podobná. No, světové srovnání, vy jste tam primárně v tom výzkumu zohledňovali Polsko, východoevropské země. Když se podíváme na západ, my jsme sami nedělali výzkum, ale jenom jsme nepoužívali nějaká data, které někdo sebral. Tak samozásobitelství je mnohem méně rozšířené, řádově méně rozšířené. To mám možná jako skoro až žertovnou příhodu. Já jsem byl navštívit kolegy Milton Keynes na Británii, oba dva ty spoluautory na univerzitě, oni tam mají ve městě Milton Keynes asi 80 000 obyvatel, je to takový jako britský Havlířov, to je postavené, samozřejmě to nevypadá jako Havlířov, ale jako v tom smyslu, že to je nové město, postavené relativně nové, oni tam mají muzeum. A kolega mě tam, Petr Jehlička, mě zavedl do toho muzea a tam měli dvě zahrádky vedle sebe. A tam to je historie, tam hodně věnované druhé světové válce, oni jsou tak trošku jako polovina dějepisu, je druhá světová válka v Británii, takže hodně se tomu zabývají. A tam byly dvě zahrádky a byla zahrádka, kde byl jenom trán a nic tam nebylo. A to byla zahrádka, kde byla mrkev a celé takřežené brambory. A u té zahrádky, kde byly jenom trávy, bylo napsáno Peace Time Garden a u té druhé bylo napsáno War Time Garden. A to vyvolává představu, že jako mrkev na zahrádce jenom v případě, že je hrozně zlé. A to u nás vůbec není. U nás i právě když lidi zbohatli, postavili se do nějakých vyšších pozic, tak třeba omezili. Nejčastější reakce je, že omezí množství toho, co pěstují, nebo nějaké druhy, které jsou pracné, na co nemají čas, jako vypustí. Ale aby někdo jako začal kácet rybíc, aby se tam mohlo udělat trávník, to se moc nedělá. A druhá věc ještě z těch výzkumů se nám ukazuje, že to vypadá, že to je vlastně generační záležitost. A má to takovou, je tam takový princip socializace, že
jako velmi mladí lidi moc se nezabývají zahrádkaření, ale postupně víc a víc. A jak to vlastně sledujeme docela dlouhou dobu, tak zjišťujeme, že vlastně jako v určitém věku je vždycky nějaké procento těch zahrádkářů. A že to není tak, že by zahrádkaři ubývalo, ale vlastně jako tomu dobu stojí. Jak stárnou, mají děti, mají motivy různé, nebo taky třeba s bohatou pořídí si nějakou chalupu nebo s dětí, že jo? Protože třeba ta generace starší zemře a oni najednou mají tu možnost, kterou předtím neměli, tak jako když je ten hardware, tak řekne, jak to začneme postupně používat a to se to předává z generace na generaci. Měl jeden doplňující dotaz, právě jak jste mluvil o té generační aspekty. Jak se vysvětlujete to, že k zemi se dnes možným alternativám, na té alternativy nepovažuje za alternativy, tak že jsou vlastně primárně takový mladí lidé, kteří jsou z měst, často ve velké většině, tady Katka je grafička, vlastně vystudovala Akademii výtvarných umění a teď se jmenuje vlastně potravina zemědělství. A podobný příběh je u spousty dalších mladých lidí, kteří často, příklad z Francie, vysokoškoláci, můžou najít práci a vlastně se začnou věnovat KPZK nebo nějakému komunitnímu životu a začínají hospodařit. Úplně z jakéhokoliv povědomí o hospodaření, jak se vysvětlujete. Já myslím, že těm alternativním formám, které jsou vlastně jako moderní a do jisté míry cool, tak vždycky se věnují mladší lidi, spíše vzdělanější a je to taky jako typicky, bývá tam i trošku závislost na typu vzdělání, nejenom na úrovni vzdělání. Daleko víc se takovým věcem věnují lidé, kteří mají nějaké ideologické nebo společenskovědní humanitní vzdělání. Není to tak běžné v jaderných fyziku, ale na druhou stranu to zahrádkaření nebo to samozásobitelství je zajímavé v tom, že vlastně jsme neobjevili v podstatě žádný znak, který by odlišoval skupiny, které se tím zabývají, od těch, které ještě nebude napříč tou společností. Je tam jeden znak, který je jeden důležitý, ale je zcela přirozený, že víc si testují lidi, kteří mají vlastní rodinný dům, že u toho domu mají také tu zahrádku, takže jako mají to k dispozici, je to plně jednodušší. Je méně samozásobitelů mezi lidmi, kteří bydlí ve 13. patře v paneláku, ale i ti samozřejmě velmi často, zvlášť v českém kontextu, mají nějakou zahrádku, typicky na chalupě, nebo i zahrádku, pořád ještě existují, nebo sami osobně. Děkuji. Nějaký komentář další? Mám pár komentář k tomu, co říkal Honza Valešina tady, když se spolu diskutovali o tom, jestli trhy farmářské jsou pro farmáře dobré nebo ne. A jeden argument Honza neřekl. Jeden důvod, proč pro farmáře není úplně ideální produkt na farmářské trhu, je ten, že na to moc nemá čas, nebo si plně vidí, že pracuje na poli a on takhle musí ráno sklidit, když někam do nějakého města, tak prostě strávit dne, den na trhu a čekat na to, jestli to ty lidi koupí nebo ne a to, co neprodá, tak to potom de facto může vyhodit, nebo musí nějak zpracovat, protože prostě další růžky neprodá a to je jedna z bariér, proč zemědělci, zejména ty malí, kteří třeba kdy tam pracuje rodina a práce jsou prostě na tři lidi, tak na farmářství jmen nedohrávají farmářství. A proto ta KPZ, která tomu zemědělci zajistí nějaký odběr nebo respektive on má jistotu toho odběru na celou sezónu, protože nějaký skupině, kterou tvoří ty lidi z KPZ, tak odebírají celou sezónu to ovoce a má jistotu, že to prodá, tak to je prostě pro něj ta jistota, která přináší jistotu, ale i možnost lepšího života třeba, i příjem právě na začátku sezóny těch peněz, které pro mě je to prostě nejdůležitější. Já bych na to možná v rychlosti zareagoval, protože já jsem dělal takový menší výzkum právě na farmářské trhy, především na ty největší v Praze, což je v Dejvicích, a v rámci výzkumu těch nefermentovaných řetězců, tak jsme dělali rozhovory s prvovýrobci, se zemědělci, kteří třeba v minulosti dodávali do řetězců,
což je jakoby zajímavé číslo a mohou i diversifikovat, protože vlastně musí nám se velmi široké spektrum těch potravin. Problém, který já jsem tam zaznamenal, je, že ty farmářské trhy jsou jednoduše saturované tím množstvím těch farmářů. To znamená, že konkrétně v Dejvicích na farmářských trzích, tak tam jsou tři nebo čtyři stálí zemědělci nebo producenti a potom pár sezónních. Všechno ostatní se vlastně týká, bylo zajímavé zjištění, jak máme moc rádi maso, čekám, že trtivá většina těch stánků bylo vlastně uzeniny. Jiné ovoce, nic jiného a takže taková jako nasycenost vlastně těch farmářských trhů už neumožňuje vlastně vstup dalších subjektů, i kdyby, když tam jsou třeba nějaké zajímavé benefity. Ještě další věc je pak otázka toho, kolik ten zemědělec musí zaplatit za to, aby na tom trhu mohl prodávat, což vím z osobní zkušenosti, protože jsem z Karolína, kde jsou velmi známé trhy, které to teda nefungují, ale prostě z iniciativy to zase Karolín sobě, který oni se o to zajímali a starali. A tak třeba u nás údajně to místo je zcela nejdražší, jako dražší než na nápavce tam někde. A on to zaplatí tomu provozovatelu. Prostě. A pak je otázka, že když to neprodá, tak on jede do Prahy se zeleninou, neprodá tu zeleninu, stráví tam celý den a ještě dá peníze někomu za to, že tam mohlo být. Tak jako je to jako riskantní. Ještě napadá na rozhodující otázku právě na to, že farmářské trhy jsou také do velkým neposledním na tom konceptu, že vidíš, co kupuješ, nechovává se tak často do obalu. Přemýšleli jste o tom, že byste rozšířili ten váš projekt, nebo nevím, do jaké míry to nazvat vlastně iniciativou a biznesem, do jaké míry to vlastně vás to finančně třeba saturuje, nebo jestli to plánujete jako vlastně, jestli to je vaše obživa, ten obchůdek, a jestli myslíš, že to může mít třeba jedno obživa, nebo jestli to vůbec váš cíl. Tak my v tomhle směru budeme dělat nějaké hodnocení ke konci roku, protože zatím jsme na to dostali grant, čili je to vlastně dotované. A na konci roku se rozdílíme, jestli by nás to využívalo samo o sobě. A na základě toho uděláme nějaký plán další roky, jestli opravdu další kroky bude zkusit udělat pobočku, která by fungovala naprosto už tam ostatně jako komerční obchod bez dotací. A zatím to vypadá, že by to mohlo fungovat tak, jako to funguje někde v Evropě. No a k těm farmářským trhům nás i konkrétně oslovili z některých tržišť, že by rádi, aby jsme jim tam udělali vlastně takovou jako osvětu, ať už nějakou formu nějakého stánku, aby jsme vlastně učili lidi, že jako nejvýhodnější pro všechny je, když si přinesou ty svoje obaly. A samozřejmě s tím, že tam jako vidíš to, co kupuješ, je to pravda, nemusíte být pravda, protože všichni určitě slyšeli o tom skandálu na jednom nejmenovaném tržišti, kde novinář údajně trošku jako takovou cítí na proniku s nějakými produkty ze supermarketu, které tam prodával, jakože své. Ale já si myslím, jako všechno to, co jsme dneska mluvili, všechny ty problémy jsou většinou jako záležitostí důvěry. Takže všechny jakákoliv certifikace sebe jako propagovanější je nenáhradní, to se ten projekt toho, ty přední zkušenosti, což je to, co my se snažíme prostě vrátit tu přímou komunikaci mezi těma výrobcima a těma zákazníkama zase nezprostředkovanou a oproštěnou od těch marketingových klamů a podobně. Což vlastně farmářské trhy také do jisté míry pracují s tím konceptem, že vytváří vlastně přímý vztah s těmi zákazníky, které nám si budují vztah. Takže je to určitě nějaký, řekněme, mezistupeň k dalším krokům, třeba chápe teďka nebo třeba určitě. Já teda vždycky osobně testuju na tržištích tím, že se jako zeptám toho člověka, když kupuju to mě, tak se zeptám jako opravdu, odkud to je, na jako konkrétní otázku, a tam vidíte opravdu to už tam pohledu těch očí, že to jako je ten člověk, co to vypěstoval. Jak on to vidí na rukách, že prostě tam, kde já nakupu zeleninu, tu i ty ruce, když mi právě to mrkne, tak je mají ještě obilný, protože ještě před chvíli to bude opravdu trhavé. Takže to je pro mě jako takový důkaz toho, že nejlepší opravdu je to poznat svými smysly, jako nedat na žádné jako indicie, na žádné
klejmy a různé certifikace a podobně. Děkuji. Tak pokud už nikdo nic, tam je ještě dotaz. Já možná teda k tomu desobalovému prodeji, jako určitý úskalí. Udělal jsem s tím určitou zkušenost, byl jsem s přítelkyní teda v Kyjevě. Tam jsou obchody, kde samozřejmě nakupuje víc lidí. Tak jsme viděli jako kupecký krám, což si představuje, jak je páteka, když se nahrnou do kupeckých krámů, je taková jako, nevím, do jaký míry, dejme tomu realistická. A jako na té Ukrajině mě jako přišlo, že to může narážet na problémy cirkulace toho zboží, protože je to velká kupa, pak třeba čočky nebo něčeho takového, i hygiena. Protože u nás bývá dost problém, třeba když se prodává volně pečivo, tady to je ještě násobný, protože to je nižší poloze, velký množství toho. A pak je i větší jako nepořádek na tom krámu. Mně se jako líbí ten přístup jako s těma sáčkama látkovejma, ale jako třeba na tom Ukrajině byly teda sáčky igeritový, ale vedle toho bylo teda jako docela nepořádek. A chápu, že teda je to teď jako taková experimentální záležitost, ten váš krámek. Na druhou stranu na obalech supermarketech je uvedený třeba země původu. A schválně jsem si našel tady jako tu nabídku kakaový prášek u vás jako pod CD označením, pouze u kakaových klubů Ekvádor. Pohanku si vozíme s přítelkyní z Ukrajiny, tady je původ Čína a Litva, což asi taky není úplně čokoláda za 749 korun kilo, což taky není úplně málo. Moc otázek, tak já začnu od konce. Čokoláda, kakao máme od přímého dodavatele, který se vozí sám z Ekvádoru. Legislativně je to bohužel ošetřené tak, že vlastně, když je nějaký primární produkt, který se zpracovává v jiné zemi, tak se uvádí ta země zpracování. Jo, to znamená, v případě toho kakao, které už je zpracované, je zpracování těch bovů, se uvádí Česká republika. Nicméně, jak jsem ukazoval ty medailonky, ten ukázkový medailon, jak stoupení, která dodává konopné produkty, tak to samé chystáme právě už, je to i z procesu zpracovávání z těchto dodavatele, kdy se přesně dozvíte, odkud on to z toho odpadu dovozí, můžete ho i sám napřímo kontaktovat, zeptat, co vám všechny ty detaily, co vás zajímají. A ta cena, pokud jde o tu cenu, tak doporučuji si k nám přijít vyzkoušet to kakao čokoládu, zjistíte, že to, co jste do té doby jedl, není vlastně moc čokoláda. Jsme opravdu to potom nepřehávali. Všichni, co to u nás vyzkoušeli, tak vidí už sladky, jako nekupuje žádné, no nebudu jmenovat značky, které doktor, který si do té doby myslili, že to je ta nejlepší čokoláda. A samozřejmě je tu i vlastně hodnota fair tradeová, nebo direct tradeová v tom případě, kdy myslím, že direct je to ještě možná něco lepší koncept než fair trade v tom, že na něm vlastně ty výrobci získají nejvíce, no, protože nemusí právě taky tu certifikaci a ve chvíli, kdy ten výrobec je dohledatelný a jako ten distributor opravdu dokáže zdokumentovat, odkud to vozí a nedají žádné informace, nekam odchodem, tak je to nevýhodnější pro všechny. No. A jste se ještě ptal předtím na ten Kyjev? Hygiena, to je samozřejmě velká výzva, ale víte co, to jsou hygieny, to tak, že jako máme tady nějaké evropské normy, které jsou často i jiné dobře, které prostě chtějí chránit ty spotřebitele. Problémem je, že ty normy se v každé zemi jinak interpretujeme, v každé zemi, v každém městě a v každé čtvrti je jiná kontrolka, která má svůj metr. Takže vlastně spíš je to, než v nás těch norm, je to v nás také interpretace těch norm a aplikace. Protože často se stává, že prostě se aplikují příliš přísně ty normy, jenom proto jako prevence vzniku nějakého problému, radši, aby to vlastně nebyl problém, který radši zakáže. Takže to ten stejný věc, na kterou se snažím upozornit na další iniciativu a snažit se v tomhle ohledu něco změnit. I proto se sítě, že se budou s těmi iniciativy na bezobalové obchody, aby vlastně jsme dali nějaký silnější vás jednotný a upozornila na to ten problém. Ale já si představu teda velký prodej, a nebo jenom jako kupecký krám?
Ta forma může být v různého rozsahu. Třeba v Itálii to je hodně zajímavý, Itálie se vlastně nejvíce rozhodl, tak rozhodlují. A začalo to tam právě těmi kupilským krámy, tam je samozřejmě velká tradice těch koloniálů, ale ta byla jen u nás, za první republiky. A lidé na to slyší, ale co je zajímavé, že vlastně nějaké další fázi toho rozvoje se na to začaly reagovat i supermarkety a větší obchodníci. Jestli, protože zjistili, že to funguje, že o tom mají zájem, takže to začali zaimplementovat do těch svých obchodů. A i to je samozřejmě cesta, jak ten efekt vlastně toho rozšířit, na nákat i ty větší distributory, aby se sedli na té vlně, do tomu, no, prostě využít to pro druhou věc. Jasně, to pomalu 100% bez odvolda to nikdy úplně nebude. A my to ani nedáme nahlávat, my to prostě říkáme upřímně, že je to zatím nějaká cesta, my na té cestě už jsme ušli kus a momentálně máme část letů, to samozřejmě ještě ve velkých papírových bytích, to je asi nejčastější obal, který ovšem, když si vypočítáte LCA, což tady dneska rozumí na tu analýzu vlastně pro životní cyklu, to tak je samozřejmě mnohonásobně udržitelnější, než když si třeba ten stejný pytel 35 kg rozsypete do 100 gramových malých větových bytličků, takže jste čisto pořádá se na hromadu, ale vidíte ten dopad. Ale už se nám podařilo sehnat několik dodavatelů, kteří jsou ochotní dodávat vlastně zbratných zvou použitelných obalů, barelech a podobně. A to je ta cesta, kterou chceme jít motivovat, aby vlastně změnili své návyky a to se samozřejmě čas. Aby oni i viděli, co je to přinese. Mě ještě zajímalo právě k těm dodavatelům, jakým způsobem je vybíráte, nebo jestli oni vás mohou oslovit, nebo jestli vy případně někoho oslovujete, když někoho oslovujete, tak jestli zkoumáte, jakým způsobem vlastně ty produkty vyrábí, tak abyste tam opravdu viděli toho člověka, jestli hledáte spíš malý dodavatele, abyste podpořili právě nějaký menší, anebo určitě je cesta jako směrem jasný, směrem k určitě menší dodavatelům a co nejlokálnější, ale někde se musí začít. To znamená, zase přiznám, že část toho sortimentu je pokrytá vlastně těmi velkoobchody, jako třeba Robio nebo Bionetil a podobně. O to jsme se odrazili, ale postupně se snažíme tady můj kolega, který na tom pracuje, vlastně rešeršovat ty dodavatelé sami, ale stává se i díky tým mediální odezvě, že oni sami se nám ozývají, protože tomu konceptu fandí a vlastně už i chápou, co jim to přinese, že nebudou muset hradit třeba náklady, jestli to je zbytečné. A čili je to tak jako obou směr, jako taková synergie, co se týče dodavatelů. Ale určitě ty menší dodavatelé jsou důležitý tím, že vlastně u nich je potenciál toho dosáhnout té změny a třeba i té reduce ceny. Zatímco u těch velkovýrobců a velkodistributorů samozřejmě mění ty logistické návyky je mnohem jako těžší a běh na další trati, než oni vlastně se tomu motivují. Tomu i budou se narůst ten trh a poptávka, aby oni i k tomu motivovali. Ale ty malí výrobci s tím většinou problém nemají. Já děkuji za příspěvky. Já bych s dovolením uzavřel tuto diskuzi a chtěl bych vám velmi poděkovat jak našim novým hostům, tak i vám všem, kteří jste přišli. Doufám, že to bylo trochu inspirativní pro vás. Rád bych vás ještě pozval tady do kuchyňky, protože právě z restaurace Masná kávka, vegetariánská restaurace, která nám zajišťuje catering, tak tam byla polévka ještě nějaké dobroty, tak prosím, pomozte nám je sníst a doufám, že ještě může dojít nějaké diskuzi.